v mý crew jsou lidi, kteří tě dokážou zmátit teleskopem na tebe. Všechno. Dneska Crazy story. jsme jeli do Jiskova na next bike. Čumíš doma venku na kurva, co Vyjel jsme červenej kopec, byl křipíčo přímý. V prdech tady hlava. Ale jak jedu pod lampou, jedeme ke kopu, a silnice. Potkáme Adama, ztratil triko, nevím kde ho má. V mém bike vůbec, Max tam jede driftáře. Jedeme potom domů. Potkáme nějakýho pešouna, no zvoníme jako kurva. Tak jsem takhle zazvonil na nějakýho zmrda. Šurák se pak rozeběh jak největší mrtka. Skopnul Adise na zem, chudák Adis. Nikdo nevěděl, co máme dělat. Kopnu se tam nahoru, Adis tam rečí. Tak jsem se zasmál, jak po mně běží. Ta gorila zasraná mi dala kopanec, potom mi dala pěkně tvrdý pohlavec. Pak trefil Martina do hlavy. Všichni jsme zdrhli k hřbitovu. Čurák mrtka píča nakopl Maxe. Potom jsme běželi k nejbližší zastávce.